Karle, téměř po 8 letech návrat do Slavie, jaký to je návrat? Tak těším se hodně, prostě vím, jak je Slavie situaci, takže věřím, že to půjde pomalu nahoru a s tím sem jdu. Jak vůbec ten přestup probíhal? Bylo to jednoduché rozhodování? Tak nebylo, v Jablonci jsem byl spokojený, ale volal mi Karol Kysel a prostě tak, jak se mnou mluvil a to, tak jsem cítil, že mají velký zájem Slavie a to rozhodlo, no, prostě těším se tady na fanoušky, tady jsou výborní, takže to byly hlavní důvody. Tehdy vlastně při návratu z Rakouska už se tehdy trochu spekulovalo, jestli nevrátíš do Slavie, jsi rád, že to vyšlo aspoň teď? Tak jsem, že na starý kolena si zahraju v Edenu ve slavistickém drezu, tak na to se těším hodně. No. S jakými cíly přicházíš do Slavie? Tak jak jsem říkal, no, prostě nejlepší bylo se co nejdřív dostat ze sestupového pásma a pokusit se překvapit v poháru, no, uvidíme. Když vlastně jste ten přestup dojednávali s Karolem Kyselem, říkal ti, že bys měl přijít i jako taková náhrada za něj? Tak mi říkal, no, že prostě scháněli hráče na ten post místo něj, takže asi tam se mnou počítají. No.